Pak jsme skončili v hospodě a pošli jsme odcházeli v téměř ve 3 hodiny. Počkej, já to tam dávám. Thank you.
Pojď! Jdeme, beno, beno, jo, jo, jo! Pěkně! Beno! Umí! A, čo ten jezdí dobře, jsem říkí, pojď. Jo, beno, jo! Škoda! To byla škoda. Nebrzdí, drž to! Ten je můj favorit. Pojď! Pojď! Jo, škoda! Už jsem ho tam viděl. A pak jde zelený. Thank you.
strašitelství s dlouhým. Hello, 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 Vždycky tam bylo sériový těsnění. Já myslím, že tam byl kroužek. Ne. Tak jestli tam tohleto, tak to máme. Ale ho nepůjdeš. No ty to kurva, ty ono to se neřadí nebo co? A motor do otáček, jako si... Mě tam nejdu chvíl, ty oni tam byli. A už se na to točkovalo v prázdno. To je jako... To je za postre, to je postre. Ale to taky slyšeli, říkám.